1. Než si postavíš dům na povrchu, radši se nejdřív zakopej pár bloků pod zem. Až budeš mít dost materiálu, postav si pořádnou základnu. Ušetříš si zbytečné bourání prvního domu. 2. Nechoď do jeskyně, dokud nebudeš mít alespoň železný armor. Mezitím můžeš kopat tunely a hledat suroviny bezpečněji. Je teda 3. Jestli pořád umíráš, vyzkoušej seed. Na Bedrock Edition se spawneš poblíž vesnice a Pillager Outpostu, což ti může hodně pomoct na začátku. 4. Než půjdeš do Netheru, doporučuji mít alespoň enchantovaný diamantový armor. Pokud jsi zkušený hráč, může ti stačit i železný. 5. Nekrafti zbytečně všechny dřevěné nástroje. Stačí dřevěný krumpáč. Vytěžíš kámen a hned si vyrobíš kamenné nástroje. 6. Pokud hraješ multiplayer, dopředu se domluvte, kdo bude co dělat. Vyhnete se zmatkům a všechno půjde mnohem rychleji. 7. Vždy u sebe měj několik bloků. Když budeš mít málo životů, můžeš se rychle obestavět a zachránit se. 8. Pokud ti video pomohlo, pošli ho kamarádovi, který se chce zlepšit v Minecraftu. 9. Pokus se získat postel už první noc. V multiplayeru se může jeden hráč na noc odpojit, aby ostatní mohli přespat. 10. Jestli se teprve učíš hrát hardcore, můžeš si před větší výpravou vytvořit kopii světa. Když se něco nepovede, nepřijdeš o všechno.